Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího podcastu Alice Czech. Moje jméno je Honza Březina, to asi víte. A dneska, dneska bych chtěl mluvit o režimu Nerušit. Což znamená, pokud máte iPhone nebo iPad, případně konec konců i Mac, a tak jste na tenhle režim možná narazili, má symbol půl měsíce, což ku podivu neznamená, že byste byli islámský terorista, tak jak by si asi mysleli příznivci Tomio Okamury, ale je to funkce, která vám umožňuje stišit volání, notifikace a zvuky, prostě všechno to, co to zařízení vydává, aby připoutalo vaší pozornost. Zní to možná trošku banálně, ale je to věc, která řeší dokonce tři různé životní situace, s kterými se musíme potýkat a které jsou z mýho pohledu osobního jako velice aktuální, protože. Jak těch technologií v našem okolí přibývá? Pokud jste Apple Fundové jako já, tak máte pravděpodobně hodinky, telefon, iPad, Mac nebo čas z toho. A všechny tyhle ty věci na vás útočí v nejrůznějších životních situacích a může to znamenat, že, má, že budete mít problémy se soustředit a budete neustále někým vyrušovaný. A samozřejmě to zasahuje do vašeho soukromí, takže najít jakoby rovnováhu mezi prací a, a soukromím je pak jako velice těžký. A když třeba řídíte auto, tak to může znamenat jako přímý ohrožení vašeho života, pokud se nebudete soustředit na řízení a budete vyřizovat SMSky, hovory a podobné věci. Takže jsou tady tři oblasti, kde, kde režim nedušit může pomoct a myslím si, že je to hezky vidět na těch nastaveních, co tady jsou. Tak první věc je, že vy můžete ručně zapnout režim Nerušit, objeví se ten půl měsíc nahoře ve stavové lince, a od toho okamžiku, pokud je ten telefon zamčený, tak nevydává žádný zvuky, nikdo se vám nedovolá, nevyskakují notifikace, což znamená, získáváte prostor na to, abyste se soustředili. Já osobně tenhle režim Nerušit používám nejen, když třeba přednáším nebo školím, tam je to jasný, nechci, aby nás přerušovaly nějaký hovory, bylo by to neslušný, nevhodný a nepraktický, ale používám režim nerušit v tom ručním nastavení i v situaci, kdy potřebuju něco kreativně tvořit, potřebuju se soustředit. Pokud chcete dosáhnout nějakého hlubokého soustředění, tak váš mozek potřebuje pár minut až pár desítek minut na to, aby jednak načerpal potřebné informace, na kterých stavíte, a zároveň, aby se přepnul do toho režimu, kdy, kdy, něco vytváří, kdy nekomunikuje s vnějším světem, abyste si uspořádali myšlenky a aby něco vzniklo. No a pokud vám uprostřed tady toho procesu někdo zatelefonuje, tak vy ztratíte tu koncentraci, ztratíte to soustředění a musíte začínat od začátku, což zná z pohledu osobní efektivity. Je to velice jako nešťastná situace a proto já mám zapnutý režim nerušit, když prezentuju, když školím, když se snažím něco vytvořit, kdy mám tu tvůrčí zónu dne. A abych přece jenom byl schopen řešit jako krizový situace, tak vy v tom režimu nerušit můžete označit skupinu lidí, která se vám dovolá, přestože jste v tom režimu nerušit. Takže já to mám nastavený pro svoje oblíbené kontakty, což je zhruba 12 lidí, kteří se mi dovolají i v situaci, kdy, kdy mám ten režim nerušit, ale můžete to nastavit pro jakoukoliv Skupinu ve svých kontaktech, takže buď můžete říct, že se vám nedovolá nikdo, chcete se opravdu stoprocentně soustředit, nebo oblíbení, nebo všichni, pak to trošičku ztrácí smysl, a nebo nějaká konkrétní skupina kontaktů, kterou máte vytvořenou v kontaktech. Osobně mě režim nerušit strašně pomáhá se soustředit, protože těch lidí, co se mnou komunikují, ať už je to přes sociální sítě, přes iMessage, telefony a podobně, je hodně, takže já kdybych tuhle funkci neměl, tak prakticky nejsem schopný nic stvořit a, a, jsou prostě části dne, kdy se potřebuji na tu práci soustředit. Druhá oblast, o které jsme mluvili, je nějaký vybalancování vašeho soukromí a, a, vaší práce nebo vašich povinností. A zejména kvůli tomuhle je možnost nastavit režim nerušit podle rozvrhu. Což znamená, řeknete dobře, tak od pěti odpoledne do sedmi do rána nepracuju, hotovka, služební telefony v režimu nerušit. To, to, bych se chtěl asi někdy dožít, v tom vstavu nejsem, takže v mém případě to bude třeba od 9 od večera do 7 do rána je automaticky telefon v režimu nerušit, protože prostě nechci, aby mě někdo vyrušoval, chci mít nějaký prostor pro sebe, pro rodinu, pro nějaký své soukromé aktivity. Takže když si nastavíte ten rozvrh, tak nemusíte myslet na to, že si budete zapínat ten režim nerušit, když půjdete spát, zapne se vám automaticky, dělá se to podle aktuální časové zóny. A není tam zatím rozlišení na pracovní dny a na víkendy, takže to nastavíte jednou, ten časový rozvrh, a ten platí pro celý týden. Vřele doporučuju, pokud bojujete s tím vybalancováním mezi prací a, a soukromím, a, mám bohužel hodně klientů, kteří telefonují dlouho do noci a, a mají pocit té nepostradatelnosti pro ten pracovní proces, vřele doporučuji. Jednak pokud to neuděláte, jak se z toho dřív nebo později zblázníte, a přijdete o svoje sociální vazby, o rodinu a podobně, opravdu to za to nestojí. A děláte jakoukoliv práci, tak to za to nestojí. No a třetí věc je zajímavá novinka, kterou přinesla poslední verze iOS, respektive jedenáctka. A to je možnost, že se režim nerušit automaticky zapíná, pokud řídíte auto. Což znamená, abyste nebyli vyrušovaný při řízení, aby se vám zbytečně nerozptilovala pozornost při tom řízení, tak tenhle ten režim se může automaticky zapínat. Můžete ho samozřejmě zapínat ručně, pokud byste chtěli, pokud by to jinak nejde. Nebo se může automaticky ten režim zapnout v okamžiku, kdy se ten telefon přes Bluetooth spáruje s handsfreečkem ve vašem autě, což je jako velice užitečný a jednoduchý řešení. A nebo můžete vybrat volbu, která se jmenuje automaticky, a to znamená, že pokud ten telefon nadetekuje, že jste se začali pohybovat jako rychle a plynule, což asi už nebude chůze, tak vydedukuje, že jdete autem. A zapne se ten režim Nerušit, a když zastavíte s tím autem a vystoupíte, tak se ten režim Nerušit zase automaticky vypne. Stejně tak, když vystoupíte z auta, tak se ztratí to spojení s Bluetooth, s handsfreečkem ve vašem autě, zase se ten režim automaticky vypne. A což si myslím, že je hezký, jo? protože pořád tam může být ta výjimka pro vaše oblíbené kontakty, pořád můžete aktivně třeba vytelefonovat přes to handsfreečko pokud ho máte, pokud jste na to zvyklí a pokud přitom zvládáte bezpečně řídit. to je super, ale nevím, jaká je vaše zkušenost, ale já, když mám na palubní desce ten telefon a teď tam vyskakují ty notifikace na tom displeji, tak mám tendenci je číst, tím pádem se nevěnuju 100% řízení ten telefon mě rozptiluje a ohrožuje mě, případně ohrožuje lidi, kteří vezu v autě nebo lidi, kteří jsou kolem toho auta. Takže tohle je věc, kterou jsem jako velice uvítal, a, a mám ji zapnutou, mám tam ten režim automaticky, protože často řídím auta, které jsou půjčený z autopůjčovny, takže a, mi to nestojí za to řešit ty handsfreečka a podobně. Takže tohle jsou tři typické scénáře, kdy, kdy se ten režim nerušit hodí a pokud jste ho ještě nevyzkoušeli, tak bych vám vřele doporučil ho vyzkoušet, a protože to pomáhá se soustředěním, pomáhá to s nějakým Získáním soukromí, pokud jste pracovně hodně vytížený, zlepšuje to bezpečnost při řízení. To jsou tři, tři hlavní oblasti a určitě by se našly další uh, scénáře, kdy se ten režim nerušit může hodit. Mimochodem, uh, tohle je jako moje nastavení. Pokud vy máte nějaký jiný, který by mohl být inspirativní pro ostatní, napište ho do diskuze, A za to budu velice vděčný. Jednak mě to může pomoct při kurzech, že, že budu mít další inspiraci. Samozřejmě to může pomoct ostatním divákům, že třeba se najdou zrovna v tom vašem scénáři. Takže za to budu vděčný. Pokud naopak máte nějaký dotazy, něco, co jsem nezodpověděl ohledně toho režimu nerušit, nebo s ním máte nějaký problém, klidně napište do diskuzí a já se pokusím odpovědět. Takže děkuji moc za pozornost a snažil jsem se to vzít trošku prakticky. Pokud by se vám tenhle formát líbil, tak se můžu příště Podívat na další funkce, které iOS má a které jsou možná trošku jako popelky, že, že, že jsou užitečné, ale moc se o nich neví nebo se moc často nepoužívají. A, a mohl by z toho vzniknout takový miniseriálek. Přátelé, budu se těšit příště. Nashledanou a mějte se. Ahoj.